Ale bumbác! Jasně. V případě, že něco objednáváme, případně i rada pro firmy, které rozesílají kdy, takový poslední termín pro podání zásilek či balíčku, aby byla skutečně jistota hraničící ze 100%, že to bude doručeno do Vánoc. Tak my každý rok klientům radíme, aby neváhali a balíky odesílali a objednávali si to nejdříve. A pokud bych mohla, tak se přimluvit nejlépe do této středy, protože my samozřejmě děláme a budeme dělat všechno, aby všechny zásilky